No to chwila. První desetikilometrowa. To lechadzi. Tak, losowani. I to bude dobré. Paparamon. Už to nejsou alfy samé, jak kdysi. Zatím pestré. Jo, tak ten je dobré. Ty si bude dobré. Moc tam ten muf se mi nelíbil nějak. Měl taky moc tam. Dobrý. Teď přicházejí laprasy a slovo. Ne, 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 musí. Ono to jede potom po krexu nahoru, vidíš, no? Jo, to jsem chtěl. Kdyby dvojčata? Já jsem rád, já jsem to dvojčata. Přestaň už mluvit. Rovně. Tím jsi líno po dvojčka. Toho jsem třeba nedostal nikdy ještě. No. Kolik máš candy? Dívej se na candy, hrky. Nevím, právě. Potom se podívám na něco. To máš super, no, tak je. No, tak přecta je dobrá, to je super. Kolik Pound Hyper Beam, tak super. No. Aspoň něco z toho je. A poslední? Poslední? Lapras. Snowlag za ním, Lapras. Tak Elektromax. Ale všimněte si, že kromě té Jinx všechno jiné, každý jiné. Nejmožné teda, fakt žádný lab, tento. 19, jo, děkuji.